Jmenuji se Jan Bubeník. Před více než 20 lety jsem založil firmu Bubeník Partners, což je personálně poradenská firma, která se věnuje výběru top manažerů ve střední Evropě. Vybíráme především generální ředitele a odborné ředitele, jako je třeba obchodní ředitel nebo finanční ředitel. Ročně takhle na míru vybereme okolo 25 top manažerů, jak pro české firmy, které vyrážejí expandovat do zahraničí, tak pro pobočky zahraničních firm tady v Čechách, jako je třeba Raiffeisen Bank nebo T-Mobile, nebo bývalý Pegas Non-Wovens, teďka PFN, nebo česká zbrojovka Colt a podobné firmy. Tak, my bychom se zeptali, kdo je to Headhunter a co je jeho náplní práce? Headhunter je vlastně personalista, který metodou přímého oslovení vybírá lidi pro svého klienta. Je to metoda, která se používá v podstatě téměř exkluzivně pro vlastně top management, což jsou většinou generální ředitelé nebo odborní ředitelé, jako třeba finanční nebo obchodní ředitel. Ale může to být i třeba v té firemní hierarchii někdo, kdo je třeba klidně 3 úrovně pod generálním ředitelem, ale jeho příspěvek nebo role v té firmě je natolik důležitá, že se té firmě vyplatí utratit peníze, čas a pozornost za výběr relativně nejvhodnějšího člověka. Když třeba dáváte na trh nový produkt a teďka ho potřebujete komunikovat a do té doby jste třeba neměli člověka, který měl na starosti mediální komunikaci, tak v tuhle tu, ale máte teďka několik miliard jako ve výzkumu, tak se vám vyplatí prostě si vzít někoho, kdo je opravdu jako špička a kdo se to nebude učit za vaše peníze a čas. Takže my z 99% oslovujeme lidi, kteří v tu chvíli jsou úspěšně zaměstnaní někde jinde. A my jim řekneme, podívejte se, my tady máme pro vás příležitost, která by možná mohla posunout vaši kariéru a mohla by pro vás být z toho důvodu jako zajímavá. A vlastně, jak probíhá náplň práce vaše denní, co vlastně všechno vy děláte a řešíte? Protože vy máte firmu, kde máte nějaký tým lidí, tak vlastně, co vy konkrétně děláte a co potom případně, jak vám pomáhají ty další lidi, co máte ve firmě? No, ta moje role jako člověka, který tu firmu vede, je především sehnat zajímavou práci. Takže to je samozřejmě tímto jenom začíná, ale když vám někdo chce svěřit výběr kapitána drahé zaoceánské lodi, která má velikou hodnotu a má velikou posádku a ještě spoustu cestujících, tak o tom docela vážně přemýšlí, komu takovouhle jako klíčovou roli svěří a ještě za to zaplatí většinou třetinu té prvoroční kompenzace toho člověka. Čili je to, ale to je jenom vlastně malý zlomek oproti té hodnoté v sázce. Nejenom, že svěříte tomu člověku něco, co kam se zainvestovali často miliardy dolarů, ale ještě vlastně svěřujete tomu člověku někoho, kdo by měl v tuhletu chvíli sklidit tu cenu té příležitosti na tom trhu. Jo? Že by vlastně měl ještě nejenom splatit ty investice, ale vlastně vydělat do budoucna a zároveň vlastně tam je často v sázce i reputace té značky a prostě živobytí spousty lidí. Jo? Nejenom těch zaměstnanců jako takových a třeba akcionářů, ale i těch lidí, kteří oni si, řekněme, odkoli jako svoje dodavatele, ale i zákazníky a lidi, kteří jsou na nich zase třeba na těch výrobcích nebo součástkách jako závislí. Čili musím říct, že na začátku té kariéry mě to docela často i v noci budilo, jako, abychom to neskazili, aby ta firma neskrachovala. Takže dneska už jsem si na to trošku víc zvyknul, ale stejně to beru stejně vážně a odpovědně, protože když vybíráte třeba generálního ředitele továrny, která vlastně živí celý menší město, tak na tom jsou závislí jako pomalu školy, kina, hospody, taxíky, fotbalové mužstvo. A viděl jsem, když prostě takováhle jedna firma zkrachovala, že vlastně spousta, jako, tak je z toho najednou město duchů, který ekonomicky se položí a spousta mladých lidí prostě odejde a už tam vlastně nikdy nevznikne takhle jako
řeknu, zdravá lokální ekonomika, která ale jako je tažena většinou třeba je to jednou firmou. Takže je to opravdu jako odpovědná práce a ta moje práce jako šéfa je postavit dobře tým a vlastně nabídnout ty naše schopnosti na tom trhu, tak abychom tu naší kapacitu, protože vlastně prodáváme lidskou expertízu a můžeme to dělat jenom omezený počet hodin, tak aby nám za to ty klienti byli ochotní zaplatit prémiovou cenu, aby nám svěřovali jako komplexní a hodnotný pozice, za který se jim vyplatí zase nám tu rozumnou odměnu dát, a tak aby to zase intelektuálně a profesně bylo zajímavý pro moje kolegy jako v práci. Vy jste vlastně řekl, že vy si berete odměnu z platu toho člověka, který ho tam dosadíte, je to tak? A teďka, o jakých částkách se tady vlastně bavíme? Protože ty, jestli tam dosazujete top manažery do top firem, tak to jsou asi nějaký 100 tisíce, miliony dokonce toho platu. Spíš jsou to jednotky milionů, jako naše honoráře jsou spíš v nějakých milionů korun za jeden ten projekt, za jednu pozici. A jak vlastně celý tenhle ten proces probíhá a jak dlouho to třeba může až trvat? A vlastně jestli jste s tou firmou, potom co tam dosadíte toho člověka, ještě v kontaktu a analyzujete to, jak se mu daří? Jasně. Tak ten projekt obecně, nebo v průměru trvá tak 3 měsíce od podpisu k podpisu. To znamená od té doby, kdy nám podepíší kontrakt, do té doby, než ten člověk vlastně podepíše kontrakt, že nastupuje, ale to teprve většinou podává výpověď. Takže to jsou, tak většinou ten člověk není dřív k dispozici mentálně a fyzicky, než do půl roku. Mm-hmm. Čili jsou to vlastně docela, jako, je to delší časový úsek a někdy v těch špičkových pozicích ti lidé mají i buď třeba delší výpovědní lhůtu, protože často musí dotáhnout některý klíčový strategický projekty, jako je třeba implementace, já nevím, SAPu nebo jiného IT systému, nebo prodej, restrukturalizace třeba sítě prodeje na podobné věci. A někdy si proto, aby nešli jako přímý konkurenci, tak tam mají třeba i konkurenční doložku, která je třeba vyřazuje z práce pro přímou konkurenci klidně třeba na rok, někdy i třeba na dva. Jo. Čili a někdo je ochoten i na ty lidi jako prostě takhle třeba rok či dva jako počkat, protože prostě jako je to člověk, který má unikátní jako znalost a dovednost a zkušenost. Ale jako obecně nejčastěji nám to trvá, řekněme, toho půl roku od toho, kdy nám dají zelenou, než ten člověk je schopen jako nastoupit. Jo? Ale on mezi tím v té výpovědní lhůtě už si může třeba o své dovolené nebo o svácích už většinou jako třeba se jde seznamovat s kolegy nebo tam jede třeba na nějaký výjezdní zasedání, tak aby ideálně měl, my tomu říkáme, letní start. A jak vlastně motivujete toho člověka, aby teda změnil vlastně práci, aby když pracuje v jedné firmě, vy si ho teda najdete, že on by mohl být dobrý kandidát pro toho vašeho klienta, tak jaký tam jsou možnosti té motivace, aby přešel? Jestli to jsou jenom peníze, nebo často je to i něco jiného? Peníze nikdy nejsou udržitelným zdrojem spokojenosti, natož štěstí. Jo. Tak prostě buď zaaretujete na vyšší spotřebu vy nebo někdo ve vašem okolí, ta rodina vám většinou jako s radostí pomůže se těch nadbytku těch peněz nějak jako zhostit, ale zjistíte, že ano, to je důležitý. Já říkám, když někdo přijde za mnou, třeba, že by chtěl změnit práci, tak se ptám, jako co, s kým a pro koho a za kolik. A ta vaše konkrétní situace, v které to řešíte, vaše třeba materiální saturace, vztah k riziku a tak dále, vám dává buď svobodu nebo nesvobodu alokace váhy na tyhle ty 3 věci. Jo, ale teprve dohromady každému v té konkrétní situaci buď voní nebo nevoní. Ale já bych možná ještě se vrátil k jedné věci, kterou jsem nezmínil, a to je kde myslím si, my jako, co je zdrojem našeho úspěchu, je, že my prostě prudíme toho klienta na začátku, v té definiční fázi. Protože je jedno, jak dobře střílíte, když nevíte, kde je terč, tak se ublížíte, jako trefíte se někam, kam nechcete. Takže my se opravdu snažíme relativně detailně porozumět, kdo a proč by u toho našeho klienta
mohl být úspěšný a zároveň dlouhodobě spokojený. Co jsou ty znaky té firmy? Jaká je ta kultura? Protože stejného kandidáta představíte třeba Američanům a ty řeknou, že to je uspávač hada. A stejného člověka ukážete, já nevím, třeba německému klientovi a ten řekne, že je moc agresivní. Jo? Že ta relace té kultury a třeba jako míra čtení temperamentu toho člověka je opravdu extrémně relativní a co my se musíme naučit, je ta metrika. Vlastně ta optika toho našeho konkrétního klienta, kdo a proč by tam právě dobře zapadl a byl by úspěšným v očích toho klienta a byl by zároveň spokojený s tím, jakým způsobem tam lidi komunikujou, co se jako hodnotí a honoruje a to, co se třeba trestá a netoleruje. Tohle je vlastně zajímavá otázka. Vybírají si spíš firmy kandidáty nebo kandidáti firmy? Je to stejný, jak říkal Florian. Se zkoumalem říkali, zavřeli mě do blázy.